Pohádka nejúžasnější věc. Vaše děti budou žasnout nad nádhernými ilustracemi, které jsou malovány opravdovou čokoládou. Kniha od Maji Lunda je vyprávěním malé Ninon žijící v městečku Labužníkov. Mluví vám o vzniku pici, špaget, hranolek, zmrzliny nebo nejúžasnější věci – čokolády. Příběh o dětském přátelství a chuti zkoušet nové věci. Něco sladkého a úžasného? No přece čokoláda. Přečtěte si, jak Ninon vymyslela její název a dokázala vyhrát soutěž v kuchařském umění. Nejúžasnější věc. Nechte se okouzlit příběhem o nejoblíbenější sladkosti na světě.